Čau lidi, já jsem Momíka, zdravím vás u dalšího videa. Dnes to bude zase let's play a dnes to bude hra Camport. Je to prostě hra, když jsi takový panáček, je to něco jako Minecraft a prostě někoho chceš zabít nebo jsi kámoš. Já to fakt neumím, jo, já jsem si to stáhl včera a zkoušel jsem to hrát, ale fakt to neumím a jako pokud si budete myslet, že to prostě neumím, tak to prostě vyměňte a koukejte se na kvalitnější let's playe. A ještě bych chtěl, abyste mi psali do komentářů na nějaké otázky a já bych na ně ve videu rád odpovídal. Aspoň 10 otázek a tak prostě na jakýkoliv a prostě chápete. Ty jsi honej ptakopisku. A koukal jsem se na nějaký let's play, že někde v hoře, nebo prostě v té díře, prostě můžete najít zlato, železo, prostě takovýhle ty. A já bych to třeba v nějakém videu chtěl najít, ale teďka v tomhle videu asi ne. Protože tohle bude video jenom jako, to bude video jako, jestli z toho bude série, což doufám, že bude, protože tahle hra mě fakt baví. Počkejte, se kouknu. Oprčic. M1. No to je jedno, nebo M2. No to je jedno. Já se v téhle hře vůbec nevyznám, ale prostě se mi hodně líbí. Ty jsou určitě zlí. Ty jsou na 100%. Počkat, Rko. Počkat, teďka nevím, co tady přesně mám dělat. Co je tohle? Já se v takovýchhle hrách vůbec jako nevyznám, tak když tak omlouvám, že to neumím, jedno. Ale teďka vážně nikoho nechci urazit, ale podle mě je Minecraft úplná ovina. Nebo prostě není to, co jsem chtěl říct, ale prostě mě to vůbec nebaví. Co to tady? Co to je za typaka? Docela strašidelný. Ne! Plavej! Plavej ty! Děláš si srandu, ty jsou nějak strašně silný. To je hodný, že jo? Že jsem se ptal. Jo, a natáčím třeba ty let's play nejdýl 15 minut, protože někdo mě nahlásil, to už si myslím, že jsem v nějakým videu říkal, tady jsou ty, protože mě někdo nahlásil a hele, hoďte. Ty. Počkejte, je zastřelí. Počkej, co jsem to říkal, já už teďka nevím, to je jedno. Jo, a v
téhle hře, co to je? Bude to útočit? Alpaka! Jsou hezký. No seš. Ne! Nech mě! Je hnusnej krtku, nebo co to seš? Ne! Já mu neubírám, to je fakt blbý. Jo, chtěl jsem říct, že v téhle hře jsou nějaký obři. Když budu dobrý, tak se možná do nich pustím. A nebo zkuste mě v komentářích přemluvit, jestli se mám do nich pustit, ale prostě mě zkuste přemluvit. Já bych se chtěl vyspědkat. Sleep! Hodím ještě. A vidíte, že se mi doplňují životy. A stačí to. Stačí ti to, ne? Zaspal si. Jo, a ještě v téhle hře jsou vesnice a takový města. Myslím si, že i hrady. Ečkem. Nevím. No to je jedno. Nevím, na co to je, ale já si to mám vybírat. To je. Co to tam běží za týpky? Tohle chci rozbít. A nejméně videí bude asi vlogy. Vím, že mají strašně hodně zhlédnutí, lajků, ale prostě já fakt nevím třeba, co tam mám povídat, protože teďka třeba jako chápete, spíš budou ty let's play, protože já fakt nevím, co mám točit. Ale úplně byl bych úplně rád, kdyby jste se mě ptali do komentářů na nějaký prostě otázky a já bych na ně ve videu odpovídal. No tak zase. To je divný. Nikdo tady není, to je nějaký podezřelý. Ale chtěla bych, aby z tady toho byla série. Protože tahle hra mě fakt baví. No to je strašně takový roztomilý. Tady fakt nikdo není. Ty vogu, to by bylo sranda, kdyby tam šel hrát multiplayer. To by byla sranda. Počkej, ještě se kouknu, jestli tady dají nějaký zlato, nebo ty... Nějaký... Ty... blbosti. Tady? Tady? Co to bylo? Co to bylo? Netopír! Vlk! Kurfík! Ne! Myslím... Zdrhej, kámo, zdrhej! Ty vogo. Děláš si prču. Ne! Děláš si. Zabíjejte se mezi sebou, mě to bude hodit. Už se mě bojí. Bojí se mě.
Kdybych si rád dobil životy. Sleep. Ne. To. Prdáky. Počkej. Další troll, své kámoši, že jo, své. Kámo, seš jaký namakanej. Můžu tě zabít? Brácho. Tak. Co? Mluvím o nějakým obchodu, nebo já vůbec neumím mluvit anglicky. No, i když mám zabíjeničky. Nějak divný. Ach jo. Ty vole, počkat, to jsou koně, ty jsou hodný, že jo? Já si jedno. Ty jsou ale hezký. A jedno. Já jsem debil. Já mám už málo vlastně životu. On teďka mě zabiješ. No tak to by bylo asi pro tohle video všechno. Pokud se vám tahle hra líbila, dejte like, odběr, komentář. A já se s vámi loučím a čusák.